Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem ve sváteční den, státem uzvaným svátkem, je pan bezpečnostní expert Jan Skalický. Pane Skalický, já vám děkuju, že jste si na nás udělal o svátku čas a přeji krásný dobrý večer. Já přeji krásný dobrý večer vám i posluchačům a děkuji za důvěru, že jsem byl vyzván k účasti na dnešním pořadu. Tak v první řadě je jenom taková krátká připomínka. Já jsem rodák ze Staré Boleslavy, takže já spíš uznávám jako zakladatele české státnosti knížete Boleslava než svatého Václava, protože za svatého Václava byl český stát v podstatě ve velikosti dnešního Středočeského kraje, ani to ne. Vždyť tam Boleslavův hrad byl pohraničním. No a za 37 let vlády Boleslava I. se český stát rozšířil v podstatě do dnešních současných hranic v podstatě České republiky. Takže to jenom na úvod. Jestli máte k tomu něco? Já samozřejmě s vámi plně souhlasím, protože jaksi svatováclavský kult je především podporovaný Němci. Ano. Také za protektorátu bylo vyznamenání protektorátní svatováclavská orlice, že jo? Takže víceméně, protože české země za doby svatého Václava byly německým protektorátem, odváděl se pravidelný tribut výpalné do Němec, to znamená, že víceméně už tehdy Německo nějakým způsobem řídilo události, které tady budou, zatímco kníže Boleslav pochopitelně spíš jaksi směřoval k nějakému tomu osamostatnění a nezávislosti českých zemích, i když ne vždy to dobře dopadlo. Takže pochopitelně ten kult svatého Václava je samozřejmě, bych řekl, rozmícháván jaksi z protičeských kruhů. Jistě, ovšem ta tradice na ty demonstrace u Václavského náměstí, koně ten na Václavském náměstí, tak jsou velmi tradiční. I dneska se tam konala demonstrace, byla poměrně hojně navštěvovaná. Zároveň se konaly demonstrace po dalších městech. Kontroverzní z hlediska pořadatele pražské organizace. Kontroverzní bylo to na Ostravě. Já jsem slyšel video toho pořadatele ostravského. Takže co říkáte na tyto demonstrace? Víte, mě to zaráží, pane Skalický. Před třemi dny byly volby, kde v podstatě to bylo referendum o tom, jestli necháme v klidu tu pětikolku, nebo jim připravíme horké chvíle tím, že všechny ty bejvalé představitelé těch měst a toho převolíme. No a to se nestalo. A teď se dělají demonstrace. Já to jaksi nechápu. No, volby dopadly katastrofálně. Já se domnívám, že řada z našich občanů je do jisté míry nepoučitelných, nebo respektive to poučení bude velmi drastické, které se jim dostane. Pokud je o demonstrace, právo shromažďovací je jedním z našich základních práv, to znamená, nelze nikomu upřít právo vyjádřit svůj názor, demonstrovat pokojně. Domnívám se, že ty demonstrace jsou důležité a že je potřeba nějakým způsobem se jich i účastnit a ten názor vyjadřovat, ale samozřejmě daleko více důležité je ten proces voleb, to znamená daleko více důležité se účastnit voleb a tam nějakým způsobem vyslat signál prostřednictvím toho volebního lístku, který je nějakým způsobem závazný, zatímco účast na té demonstraci je pro tu vládní garnituru nezávazná, protože když se zúčastní milion lidí demonstrace, tak prostě uslyšíme, to je pouhý 10%. Co těch 90? Ty tady nejsou, to znamená, ty s náma souhlasí, že jo, a jede se dál. Samozřejmě mě velmi mrzí, když nějaký svolavatel demonstrace třeba se pustí a veřejně na sociálních sítích třeba napadá SPD, což je v současné době jediná vlastenecká strana, která v parlamentu ještě zůstala. A řeší se to přes sociální sítě a víceméně ten svolavatel a SPD se vzájemně, konkrétně šlo teda v útok na pana Okamuru, se nějakým způsobem poškozují. Já nejsem ani člen SPD, ani nejsem kamarád pana Vrábela. Ale samozřejmě je mi jasné, že
zatím je nějaký podtext jiný, protože kdybych nějakým způsobem byl na místě třeba toho svolavatele demonstrace, tak to řeším soukromně po telefonu s tím panem Okamurou a neřeším to na sociálních sítích, že jo, to znamená nepoškozuju. Takže to poškozování nějakým způsobem generované a to mi samozřejmě velmi vadí a domnívám se, že tam je nějaký nepřímý zlověstný podtext, na který je potřeba nějakým způsobem jako myslet, ale samozřejmě pořád říkám, demonstrace jsou důležité, je potřeba se tam nějakým způsobem ukázat, je potřeba dávat pozor na provokatéry, kterých samozřejmě tam vždycky bude nasazeno dost a nenechat se teda k ničemu vyprovokovat, dávat prostě dávat nějakým způsobem příklad těm ostatním v tom svém chování. Takže bohužel ty volby samozřejmě považuji za katastrofu na tu situaci, která tady je, byť SPD posílila a nezávislí kandidáti posílili a ODS ztratila mandáty a co všecko. Domnívám se, že ten výsledek je k té katastrofální situaci v České republice naprosto nedostatečný, že došlo k podcenění jaksi řady občanů té situace, řada občanů nějakým způsobem je bohužel ve vleku té debilizační propagandy a není schopna nějakým způsobem si ujasnit v hlavě, o co se tady jedná, o co vlastně jde a bude nějakým způsobem prostě pokračovat do té doby, než se jim stane něco velmi nebláhého, včetně toho, že prostě může někdo z vás rodiny zemřít, protože prostě bude žít zimně v chladu a nějakým způsobem to nerozchodí zdravotně, nebo samozřejmě co další, jestli sledujete dění, tak v současné době přišel Volkswagen třeba už s vydíráním, že jestliže stát nepomůže, tak zavře Škodovku. Ano. To proběhlo v mainstreamu, to není jako žádná informace pod stolem, nebo ne, jako neoficiální, to je oficiální stanovisko Volkswagenu. Pochopitelně vláda nemá z čeho pomoct, žádné peníze nejsou, stát je zadlužený jak Price a generuje další a další dluhy, to znamená, buď může de facto zotročit další budoucí pokolení nějakým dluhovým přemenem, anebo musí nepomoci ve chvíli, kdy nepomůže a kdy Volkswagen ty své hrozby splní a tu Škodovku uzavře, tak to znamená naprostou katastrofu naší ekonomiky, protože na tom automobilovém průmyslu, to už jsme řešili v mnoha předchozích pořadech, že víceméně na tom automobilovém průmyslu je ta ekonomika do jisté značné míry postavená, ať jsou to teda ten vlastní automobilový průmysl, nebo jsou to subdodávky, anebo jsou to prostě rodiny, které jsou navěšené právě na ty chlebodárce, kteří nějakým způsobem z toho systému žijí. Pochopitelně je možné, že to vydírání Volkswagenu bude nějakým způsobem motivováno i tou celoevropskou katastrofou, která bude znamenat jaksi pokles prodeje osobních automobilů, takže oni budou mít problémy samozřejmě co s produkcí a celkem se jim bude hodit to, že to svedou na nepomoc. Nepomoc vlády. Takže říkám, čekají nás velice jaksi kritické okamžiky a ta nečinnost, nebo respektive to, jak volič volil v minulých volbách, parlamentních a jak volil teďka, tak to bude velmi drahá legrace pro něj. Akorát je naše smůla je to, že my jsme se tak nechovali a bohužel tu katastrofu budeme snášet s těmi, kteří se zachovali tím způsobem, jak se zachovali. O vás je známo, já to vím velmi dobře, že jste pochodující znalec zákonů, pochodující zákoník, tak se vás zeptám, protože jsem se tady dostal informaci, že pan Vrábel chce pozbírat přes 2 miliony podpisů pod peticí a chce s nimi jít za prezidentem, aby na základě těch 2 milionů podpisů rozpustil parlament a vyhlásil předčasné volby. Já se ptám, jestli vůbec má tato akce nějaký smysl z hlediska zákonů a z hlediska postavení prezidenta republiky, jestli to vůbec je proveditelné.
Já se domnívám, že to žádnou oporu v zákoně ani v ústavě nemá. Rozpuštění parlamentu je jaksi přesně podmíněno, to znamená, musí to být nedůvěra vládě nebo vyčerpání možnosti jmenování premiérů, nebo to musí být rozhodnutí parlamentu. Takže jestliže nasbírá pan Vrábel 2 miliony podpisů, může samozřejmě s tím jít do parlamentu, aby parlament jaksi to volební období zkrátil, a samozřejmě parlament mu může a nemusí vyhovět, bude to na vůli poslanců, a protože půjde o poslancům o jejich platy, tak jsem celkem si jist, že to neudělá. To znamená, další věc, i kdyby může vůbec, má prezident právo rozpustit parlament? No ano, ale pouze v těch případech, no, de facto zákonem stanovených, ne, že si vzpomene. To znamená, že prezident vyhlašuje volby, ale není to o tom, že on o tom rozhoduje. Musí ty podmínky nastat. Ano, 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 to vím. No, ale... takže ve chvíli ty podmínky nenastanou a 2 miliony podpisů na petici pana Vrábela rozhodně toho podmínkou není, tak samozřejmě pan prezident nemůže udělat vůbec nic, i kdyby chtěl. Tak, ano, to jsem chtěl tak si. Tak vy jste se tady už zmínil o tom, o té škodovce a o tom nebezpečí. Ono nehrozí ztráta ekonomiky nebo propad ekonomiky, ale řekl bych kolaps ekonomiky jenom u nás. Hrozí to především celé Evropě a Německu. A je to zaviněno právě tou politikou. Ale chci se zeptat na jinou věc. V posledních dnech došlo takovému jevu, že oba dva Nord Streamy, jak jednička, tak dvojka, byly nějakým způsobem napadeny, poškozeny. A klasicky to vyjádřil bývalý ministr polské vlády Sikorský, když na tom Twitteru napsal děkuji Ameriko. Takže co říkáte na to, že v podstatě jsou oba dva ty Nord Streamy, jedna dvojka, teď vyřazeny? A hází se to na triko Rusům, že si to zničili sami Rusové. Pro boha, proč by to dělali, když existují kohoutky? To je samozřejmě klasická debilizační propaganda. Já si myslím, že přestože volby dopadly tak, jak volby dopadly, tak jen velmi málo občanů České republiky na tuto debilitu skočí. Samozřejmě k tomu útoku na ty plynovody došlo v blízkosti dánských výsostných vod, to znamená ve vodách, které jsou velmi bedlivě kontrolovány. Jakákoliv činnost ruské armády v této oblasti by nepochybně byla za prvé zpozorována a za druhé zde by si Rusové nedovolili útočit právě z toho důvodu, že by z toho měli obrovskou ostudu, kdyby náhodou se něco provalilo, což je pravděpodobné, že by se tak stalo. Vy můžeme vzpomenout před časem případ ruské ponorky, která zabloudila do švédských výsostných vod a byla tam samozřejmě objevená a byl z toho skandál. Takže ve chvíli, kdyby Rusové toto chtěli udělat, udělají to jinde a ne jaksi na dohled Dánům, na dohled Polákům a na dohled Němcům. To za prvé. Za druhé samozřejmě Sikorský je válečný jestřáb, je to šílenec, v současné době je to europoslanec, je to antiruský psychopat, nicméně jako bývalý ministr obrany Polské republiky má jistě velmi dobré informace a ví, co píše. Další ve Spojených státech víceméně se bere americké autorství tohoto asi nejhoršího teroristického útoku od druhé světové války, co do možných důsledků, tak se bere víceméně jednoznačně. Donald Trump se na Twitteru jednoznačně vyjádřil, vyzývá ke klidu a nabízí, že se ujme úlohy zprostředkovatele na jednání mezi Spojenými státy, Ruskem a Ukrajinou. Takže evidentně i Donald Trump pravděpodobně chce tento rok přežít a chce proto i něco udělat. Pochopitelně, jestli někdo sledoval Fox News, tak tam byl poměrně velice zajímavý pořad zase na toto téma, kde se rozebíraly možné důsledky, včetně teda možného propuknutí globálního jaderného konfliktu, kterému jsme zřejmě nejblíž od té druhé světové války rovněž.
Chci vysvětlit, proč vybuchly dva plynovody, které jsou spravovány Německem a jsou víceméně společné vlastnictví Německa a Ruska. To znamená, ty výbuchy jednoznačně, odborná veřejnost jednoznačně připisuje Spojeným státům. Věřím, že ty důkazy budou co nejdříve nějakým způsobem předneseny. Už na sociálních sítích běhají informace o tom, že se tam americká armáda pohybovala v té oblasti. Jsou nějaké záznamy plavidla amerického vojenského, které se tam pohybovalo. A víceméně i aktivita americká, která víceméně směřuje k nějaké komunikaci s Ruskou federací, která byla dlouhodobě jako utlumena, tak svědčí o tom, že se něco stalo, co se asi stát jaksi primárně nemělo. To nebezpečí samozřejmě plyne z toho, že Rusové jsou velmoc, je to jaderná velmoc, která bude jaksi velmi nazlobená, i když první, kdo by měl být nazloben, je Německo, vysvětlím potom proč, ale Rusové nějakým způsobem tuto akci oplatí. My nevíme, jak ji oplatí, jestli se potopí americká letadlová loď, nebo jestli vybuchne nějaké překladiště skapalněného plynu, jestli na Aljašce praskne ropovod. My nevíme, co se stane, může se stát třeba, že v Americe vypadne internet na nějakou delší dobu, přestanou fungovat americké družice. Opravdu nelze předpovídat, co mohou Rusové jako odvetu vymyslet. A samozřejmě už vůbec nemůžeme předpovídat, co Američané na tuto odvetu řeknou. Takže my se opravdu můžeme díky této grázlovině, tomuto teroristickému útoku, ocitnout ve válečném konfliktu. Co se týče toho útoku na Evropu, tak oba plynovody měly kapacitu 55 miliard kubíků za rok, což je zhruba třetina kapacit plynovodů, které nějakým způsobem, nebo trošku víc než třetina kapacit plynovodů, které do Evropy vedou. A ty plynovody, které zbývají, což je bratrství Sojus, Jamal, Modrý proud a ten nový turecký proud a transanatlantický plynovod, tak ty mají kapacitu buď stejnou, což je v případě toho vyústění toho transitního plynovodu, což je toho bratrství a Sojus, anebo jsou to kapacitně plynovody o něco menší. Nicméně je potřeba si uvědomit, že plynovody, které vedou přes Ukrajinu, při současné nastávající eskalaci války mezi tou námezní sílou Spojených států, což je Ukrajina, která je obětována, a Ruskem, tak bude těžko si představit, že tyto plynovody budou v provozu a že Ukrajině bude někdo platit za transit plynu. Plynovod Jamal, který vede přes Bělorusko a přes Polsko, tak samozřejmě polská garnitura bude ukolována, aby dělala co největší obstrukce s transitem plynu. To znamená, že se ta Evropa skutečně může ocitnout bez plynu a tento teroristický útok může způsobit v Evropě humanitární katastrofu. Samozřejmě vzhledem k tomu, že Ukrajina byla částečně závislá na dodávkách plynu přes Německo, tak poškodí nějakým způsobem přímě i Ukrajinu a prakticky nevíme, kolik plynu se do Evropy ještě kudy může dostat ve chvíli, kdy ty ukrajinské, potažmo polsko-běloruské plynovody budou z důvodu ať už válečného konfliktu nebo za ukolování polské vládnoucí garnitury tím globálním organizovaným zločinem, který za tímhle svinstvem stojí, tak kolik toho plynu se do té Evropy dostane. Ve chvíli ten plyn v Evropě nebude, tak samozřejmě ty humanitární důsledky budou nedozírné. Katastrofa, ano. Já jsem se kdysi, když jsem se o to zajímal jako mladý kluk, tak v karibské krizi ve 60. roce se hovořilo o tom, že svět byl 5 minut před vypuknutím jaderné války a obě strany měly už odjištěné ty červené knoflíky, červená tlačítka. Nicméně Rusové tehdy ustoupili a ta jaderná válka se zažehnala. Dnes jsem se dočetl,
že karibská krize v tom 63. roce byla jenom lehký odvar toho, v jaké situaci se svět nachází teď. Martin Koller se obával v minulém pořadu toho, aby některé ty, jak on tomu říká, globální lichváři, aby neprovedli na té Ukrajině nějaký jaderný útok, co například na Kyjev, ale on to nevylučuje, to může být někde jinde, a obvinili z toho Rusy právě proto, aby mohli Američani a NATO obnovit, nebo obnovit, zahájit fakticky neskrývaný útok, včetně taktických jaderných zbraní. A teď to referendum, které neuznává Západ v těch třech oblastech Ruska, jim k tomu jenom nahrává. Pane Skalický, nenachází se svět a především Evropa a tím pádem i Česká republika vteřinu před kataklizmem? Já se obávám, že tomu tak je. Nechci být šiřitelem poplašných zpráv, ale můj názor je, že tomu tak je. A říkám, největší obavu mám z toho, že Rusko si to líbit nenechá, Rusko odpoví a potom budeme čekat na reakci Spojených států. Samozřejmě ne Spojených států, nechci vyvolávat nenávist vůči americkým občanům, ty za to jsou obětí, stejně jako občani Sovětského svazu byli obětí bolševismu. Je to skutečně to, co nazývá Martin Koller globálními lichváři, já to nazývám globálním organizovaným zločinem, Donald Trump to nazývá Deep State, je to prostě tlupa několika desítek familií, nejhorších zločinců asi od doby dinosaurů, které tato země nosila. A ti bohužel přes jaksi svoje nohsledy a přes svoje loutky nějakým způsobem ovládají to dění na Západě, které směřuje k této katastrofě. Tady tam mám velkou obavu z té reakce na tu odpověď Ruské federace, která může skutečně eskalovat do globálního jaderného konfliktu. Teď má, abych tak řekl, v rámci toho, co se o tom se teďka bavíme, a což má teda opravdu globální rozměry, tak ty problémy tady té naší zemičky, takovým puntíku na mapě světa, jsou proti tomu v podstatě nicotné. Nicméně pro nás, pro ty, kteří tady žijeme v tom kousíčku malinkém, tak má to poměrně dosti význam. Pane Skalický, co říkáte na to, že se v rámci loňského covidu a letos v rámci ukrajinsko-ruského konfliktu, on to není rusko-ukrajinský konflikt, on to je konflikt Ruskově versus anglosaský západ, jak jste říkal, Ukrajina je obětí, tak se to zdá maličkost, ale vůbec se tady nehovoří o tom, že nám o více jak 200% narostly ilegální migranti, především z Afriky a islámských zemí. Já jsem zrovna dneska četl, že se bude muset obnovit hlídání hranice ze Slovenska, protože oni nám sem ve velkém přicházejí ze Slovenska. Za poslední týden jich prej bylo zadrženo 700, v části 696. Tak jak vnímáte toto nebezpečí? Protože Němci a vůbec Západ celkově už jich je plný. Teď se to zotočilo i ve Švédsku. Takže oni budou hledat nové cílové země. Už nebudeme tranzit, ale budeme cílovou zemí. To, co se v cílových zemích dělo od roku 2016 na západ od nás, to všichni víme. A já se vás ptám jako bezpečnostního experta, jestli nám něco podobného nehrozí taky. Protože mainstreamu a mezi lidmi se o tom vůbec teďka nemluví, jako by ten problém nebyl. No, mluví se o tom, samozřejmě to není na hlavní stránce, protože to není štvaní proti Rusku, to má prioritu, ale ten problém je vnímaný. Domnívám se, že naše úřady nebo naše ministerstvo vnitra to neřeší zas tak úplně katastrofálně v rámci možností, které mu dává jaksi platná evropská legislativa a kterému dává víceméně to, že jsme bazali toho euro velkostátu nebo té euroříše.
Těch migrantů samozřejmě významně přibývá. Největší podíl je samozřejmě ze Sýrie. V Sýrii máme furt válku. V Sýrii tu válku tam samozřejmě opět ten globální organizovaný zločin zahájil. Trvá tam už více jak 10 let. Část Sýrie je okupovaná Erdoganem. Dochází tam k nejrůznějším násilnostem a samozřejmě ten život tam není dobrý a ty Syřané z velké části, ale jsou to i Turci a Afgánci a co všechno, tak samozřejmě hledají útočiště na západě a prozatím podle jaksi informací, které jsou dostupné, zatím tím cílovým státem nejsme, zatím jsme transitním státem a primární problém je v tom, že ti ilegální migranti, co přichází ze Slovenska, jsou u nás nějakým způsobem jaksi zatýkáni nebo chytáni, tak podle všech pravidel by měli být vráceni do země, odkud přišli, to je na Slovensko, a to Slovensko by mělo vracet nějakým způsobem dál. A protože na Slovensku víceméně v současné době už mají marasmus, čaputismus, takže to Slovensko nefunguje a ty migranty nám nebere. Takže a protože jsme si vědomi, nebo ty naše úřady jsou si vědomi toho, že ti migranti chtějí většinou dál, tak dostávají jakousi možnost pobytu na 30 dní s tím, že do 30 dnů mají vypadnout a oni vypadnou s tím, že ilegálně přejdou do Německa, Rakouska a dál. Takže více my ten problém nějakým způsobem posouváme dál, což rozhodně v pořádku není a ty Němci se nás za to budou celkem právem zlobit, ale říkám, zaprvé ti migranti tady nechtějí zůstat a my samozřejmě nechceme, aby tady zůstali, což je celkem logické. Takže samozřejmě jediná rozumná cesta je zavedení vlastních pravidel pro vstup, třeba nějakým způsobem sankcionovat nelegální vstup na území České republiky trestním zákoníku a to by znamenalo se vymanit z toho Eurorajchu a přestat být protektorátem, stát se suverénním státem. Ale to bohužel žádná ze současných vládních stran v programu nemá. Těmto vazalství nějakým způsobem vyhovuje, takže tam ta situace jako optimální rozhodně není, ale není úplně katastrofální a těch migrantů tady zatím tolik nezůstává. Domnívám se, že vláda fialové hrůzy zajistí, že ti migranti ani do budoucna nebudou mít zájem tady zůstat, protože tady bude hlad a bída, takže je možné, že bídné podmínky v té Sýrii budou méně bídné než podmínky tady, protože v té Sýrii aspoň bude něco teplejc. Takže to je asi jediné pozitivum na tom současném vládnutí, že ta nastávající bída, která nás tady čeká, sem rozhodně migranty lákat nebude na trvalý pobyt. Ono se to netýká jenom České republiky, ono se to týká v podstatě celé Evropy, protože já jsem četl někde, že od nějakého francouzského ekonoma, že pokud nebude dodáván vůbec žádný ruský plyn do Evropy, a teď je vidět, že asi nebude, tak to znamená o 60, spíše však 80% poklesu výkonnosti německé ekonomiky. A jak známe, německá ekonomika je tahoun Evropy. A my jsme z 90%. Česká republika je z 90% závislá na německé ekonomice. Ať se nám to líbí nebo nelíbí, my jsme německý protektorát a taky se to v té ekonomice odráží. Budou sem ještě vůbec ty migranti chtít chodit, když tady bude opravdu bída i mezi Evropany, nebudou mít ty státy peníze na to, aby jim dávali ty neskutečně štědré dávky, kam pak půjdou? No, oni se budou muset vrátit samozřejmě, ale předtím, než se vrátí, tak nám to dají pocítit, nebo těm státům, kde byli zvyklí na ty dávky, zejména třeba obzvlášť známá tím Francie, že tam ta komunita, která přišla ať už první nebo druhé generaci, nějakým způsobem čerpá ty dávky ve velkém a hraje s tím státem tu hru, že je klid, když se hodně sype, tak samozřejmě dají to těm státům zrovna v té
té krizi, to znamená, že ty státy budou v bezpečnostních problémech, v ekonomických problémech, v sociálních problémech, tak jim to dají pocítit. A samozřejmě je otázka, jak ty státy odpoví a jak budou schopny odpovědět, potažmo, jak teda odpoví jejich občané na to, že tam nějaký neklid tohoto typu a nějaké násilí vznikne. Ale samozřejmě v konečném důsledku se prostě ti migranti závislí na dávkách, to znamená ne samozřejmě ti, kteří do té země přišli a přišli pracovat a poctivě se živit, tak ty samozřejmě budou postiženi stejně jako ty domácí obyvatelé a nějakým způsobem budou trpět stejně a ty budou zvažovat teda, jestli to přežít tady s Evropou, anebo jestli opět teda změnit působiště a vrátit se někam do té své mateřské země. Ale ti paraziti, tak ty pochopitelně se budou snažit buď parazitovat jinde a tam nebo budou závislí po nějakém excesu, který tady spáchají, se vrátit domů. Rozhodně nás dobrá budoucnost nečeká, nicméně nemyslím si, že současná středovýchodní migrace sem je kritický bezpečnostní problém. Kritickým bezpečnostním problémem se to stane ve chvíli, kdy třeba přes Českou republiku potáhnou tisíce těchto migrantů z Německa poté, co tam bude bída. To bude velký bezpečnostní problém a to samozřejmě tento stát bude v daleko horším stavu, než je teď. Jeho bezpečnostní složky budou v daleko horším stavu, než jsou teď. Budou tady velké sociální problémy a může tady skutečně z toho být velká nepříjemnost. Tebe dál zase na další téma. Nedávno vydalo vláda takový signál, protože Petr Fiala rád dává signály o tom, že snad přijme nebo přijalo vyhlášku parlament nebo vláda o omezení vytápění bytů a domů. A dokonce já jsem dneska četl, že se připravuje, nebo jestli už je v platnosti, nevím, to se ptám vás, protože vy se v tom pohybujete, že začnou chodit do bytů i na udání třeba sousedů kontroly, které budou měřit, zdali v těch bytech není víc tepla než těch povolených 18 stupňů. A to i přesto, že za ty lidé, kteří by si chtěli víc zatopit, tak by si zatopili za své vlastní peníze i při těch vysokých šílených cenách za energie, jaké jsou teď. Já se ptám, jestli vůbec hlediska zákonů může nějaká takováhle vyhláška dovolit, aby kdokoliv, nějaký úředník s teploměrem, chodil do soukromých domů a bytů. Je to vůbec možné? Lidé se toho v podstatě obávají jako velkého nebezpečí. Takhle, zatím ještě existuje v ústavě nedotknutelnost obydlí, která může být narušena pouze v zákonem stanovených případech, což je třeba v případě trestního práva domovní prohlídka. A musí to mít svůj proces, musí to mít svoje schválení, nemůže to být prostě o tom, že se někomu zachce se k vám domů podívat. To znamená, musel by na to být přijat zákon, který by prolamoval tu nedotknutelnost obydlí, aby někdo k někomu lezl. Samozřejmě, co se týče provozních prostor třeba firem, živnostenských provozoven nebo něco podobného, tak tam třeba má přístup obecní policie. A to tam má ze zákona už teďka, nebo policie České republiky, takže tam samozřejmě lze si představit, že tam bude někdo něco kontrolovat, ale opět tu kontrolu by musel té obecní policii nebo té policii nějakým způsobem svěřit zákon. To znamená, museli bychom zaregistrovat v poslanecké sněmovně, že nějaká legislativní iniciativa, která buď teda pověřuje, dává další pravomoci policii nebo městské policii, potažmo nějakému jinému úředníkovi, a museli bychom zaregistrovat to, že prostě máme jaksi další oktrojování, další omezení, další jaksi likvidaci našich ústavních práv, a to je to naše nedotknutelnost toho obydlí. Takže nemyslím si, že to je úplně tak jednoduché, když jako ta Česká republika se jaksi tomu právnímu státu vzdaluje poměrně mílovými kroky, tak se domnívám, že ještě stále někdo té vládní garnituře řekne bacha, tady prostě tohle si musíte aspoň nechat schválit parlamentem, nebo se o to musíte pokusit
a nějakým způsobem se o tom dozvíme. Říkám, v současné době si nedokážu představit, že mi někdo zazvoní někde u bytu a bude mávat teploměrem, že chce změřit teplotu na záchodě. To jako mu sdělím, že může jít buď doprava, nebo doleva, nebo do prdele. Ale jo, všichni prominou, není ještě 22. hodina, ale prostě tak by to asi nastalo. To opravdu není možné nějakým způsobem se chodit někomu dívat do bytu, protože chci. To tam ještě pořád k tomu období let 1939 až 1945 v tomto směru, to znamená v té oblasti tohoto jednotlivosti obydlí, že prostě mám o kdokoliv rozkapnout 5 hodin ráno dveře a prolest vám byt, tak to ještě tohleto tady není. A jak je to s tím, jak už v několik let existuje nějaká vyhláška nebo zákon, já nevím, o tom, jak měli ty městští a obecní úředníci právo kontrolovat topeniště, zdali se netopí nějakými plasty nebo jinými neekologickými topivy, tak to tady platí několik let. Já teda neznám zatím, abych se přiznal, jeden jediný případ, ani nám to nikdo nepsal a hodně nám lidí píšou, co zažívají, že by se to stalo. Nicméně určitě víte, že nějaká takováhle vyhláška už tady je minimálně 20. Já dokonce vím o případu, kdy k té kontrole došlo na základě udání souseda, který je psychopatem. Dopadla ta kontrola tak, že nezjistila pochybení. Ten člověk tam ty kontrolory pustil a víceméně bylo to předmětem projednávání ústavním soudem. Ten ústavní soud víceméně judikoval to, že víceméně jsou tam dva zájmy. Je tam zájem samozřejmě na té domovní svobodě, na té neutrnosti obydlí a pak je tam zájem té společnosti na tom, aby nebyla obtěžována tím spalováním toho odpadu a že je potřeba nějakým způsobem tyto dva zájmy skloubit. To znamená jednoznačně nezrušil tento podle mě legislativní paskvěl. V současné době jsou prostředky, jak teda můžu někomu změřit emise z komína třeba dronem, to znamená, nemusím lézt do bytu. Ale nicméně samozřejmě jsou tam stanovené nějaké podmínky, že nejdřív má dostat ten údajný znečišťovatel, má dostat nějaký dopis, kdy má být vyzván k nápravě. A potom jde o to, že když jak si ty úředníky tam nepustí, tak víceméně může mu být vyměřena pokuta, ale nikdo mu nevykopne ty dveře. To znamená, sice zaplatí peníze nějaké za to, že je tam nepustil, nicméně není to o tom, že prostě přijede komando, kterého svalí na zem, sváže, hodí do bláta, šlape po něm a rabuje mu v bytě. Tak to opravdu nefunguje. Takže se domnívám, že zatím, kam ta slušnost nějakým způsobem tam je, byť samozřejmě asi není příjemné, že by někdo platil třeba 20 000 korun za to, že tam toho městského drába nepustil. Nicméně kam není to úplně po té legislativní stránce úplná katastrofa a úplný fašistický paskvěl. Tam je stanovená částka 50 000 u těch komínů. To je nejvýše. Ano, nejvyšší částka. A u toho měření tepla, to už prohlásil nějaký člen vlády, já nevím který, tak se shodli na 200 tisících korunách pokuty. Až tedy maximální částce. No to jo, ale tam jde o to, že ještě pořád nemůžou do toho obydlí, zatímco u těch kotlů, u toho spalování odpadu, tam už mají legislativní oporu, kdy do toho obydlí mohou. Takže tady je potřeba ještě jeden krok, to znamená umožnit vstup do toho obydlí, který tam zatím není. Říkám, podle současných zákonů může třeba do živnostenské provozovny, kam má veřejnost přístup, tak tam samozřejmě tam má právo stopit městská policie nebo policie České republiky, protože se jedná o veřejný prostor a tam samozřejmě asi můžou, jako nic proti tomu nebude, když prostě vytáhnou si teploměr a změří tam teplotu a budou třeba provozovatele toho supermarketu nějakým způsobem buzerovat za to, že tam měl příliš teplo nebo příliš chladno. Ale tohle jsou všechno, je to důkaz naprosté nekompetence té vládnoucí garnitury, která dělá všechno pro to, aby nám bylo co nejhůř. Místo toho, aby zajistila dostupné energie,
což chápu, že po teroristickém útoku na Nord Stream 1 a Nord Stream 2 může být opravdu problém. A starala se o to, aby nějakým způsobem tady ty zdroje byly, tak se stará o to, jak buzerovat lidi a opravovat lidi. Dám příklad, v současné době půjde do parlamentu novela energetického zákona a novela stavebního zákona, která má v uvozovkách zjednodušit budování fotovoltaických elektráren fyzickými osobami, s tím, že fyzické osoby by si mohly stavět fotovoltaické elektrárny do 50 kW, víceméně bez licencí od energetického regulačního úřadu a bez stavebního povolení. Doufejme, že ta novela nějakým způsobem projde, i když ta fotovoltaika je velmi problematická, ono to dává proud pouze tehdy, když ho nepotřebujete, protože to nemáte doba v té klimatizaci. Ty baterie uložiště jsou neuvěřitelně drahé, to uložení 1 kWh vás třeba vyjde i na 3 koruny, to znamená jenom na pořizovacích nákladech na tu baterii, když je vydělíte počtem cyklů, které ta baterie vydrží. Takže je to jaksi před rokem bychom si všichni klepali na hlavu. Bohužel máme tu vládnoucí garnituru, kterou máme, to znamená, lidi to berou vážně a ty fotovoltaické elektrárny si budují a toto by jim to mělo zjednodušit. Když pominu skutečnost, že tento návrh zákona přichází asi s 12-měsíčním zpožděním, co měl přijít, tak už se v připomínkách na portálu vlády můžete dočíst, že ministerstvo kultury si tam připomínkuje, že nechce, aby toto bylo možné v památkových zónách. Památková zóna je prakticky celé město. To znamená, že víceméně dobře, můžete si vybudovat fotovoltaickou elektrárnu, když potřebujete, ale musíte být na vesnici. Ale samozřejmě lidi bydlejí i ve městě a ten fotovoltaický panel víceméně tu památkovou zónu sice asi trošku zvohyzdí, ale dá se kdykoliv sundat ve chvíli, kdy se státu se podaří vyřešit energetický problém, tak se není problém asi s těma lidma dohodnou, že to třeba sundají nebo dají jinam nebo něco podobného. Ale teďka ministerstvo kultury prostě i do tohohle z toho, i do této snahy, která je tam je pochybná, přichází pozdě, je naprosto nedostatečná, ale je to něco, co může pár lidem tady pomoct, tak i do toho ministerstvo kultury si dovolí hodit za této situace vidle a škodit. Takže jako říkám, ta nekompetence je téměř absolutní. Nečeká nás opravdu nic dobrého. Mně taky, pane Skalický, lidé píší a říkají, volají, že ty informace, které dostávají, tak dostávají od nás, takže jsou sice fakta, ale jsou to nepříjemná fakta. A jestli nemáme něco příjemného, já vždycky říkám, no příjemného nemůžeme nic říct, protože se nic příjemného neděje. Jo, ty další nepříjemná věc, co se týče lidí. Já jsem se dočetl, že letos vůbec nebude babí léto. Jo, to znamená to podzimní krásné teplé počasí okolo 22-20 stupňů, kdy svítí sluníčko. Člověk si šel do lesa v tom napadaném zlatém listí, že jo, v dubu, tak to tady letos nebude a musíte topit už v tom. Další taková nepříjemná zpráva, zajímalo by mě, co na to říkáte vy jako znalec zákonů. Pan Stanjura už hovořil o tom, že v rámci zabezpečení státního rozpočtu, mimochodem na příští rok opět zatli demoliční pětikoalice sekeru 390 miliard korun, tak že budou, zatím tady uvažují o zdanění důchodu. Jak to vidíte vy, pan Stanjura dokonce řekl, že by to mělo být na úrovni OSVČ minimálního zdanění ve výši 4000 korun. No já si neumím představit, pane Skalický, jak by člověk, který má 12 000 důchodu a sotva přežívá a nebude moc přežít v cenách za energie teďka, nebude moc přežít za ty peníze, tak jak by mu ještě sebrali 4000 na daních z důchodu, když ten důchod je v podstatě zdaněný tím, že mu dávají jenom určitý procento z toho, co si, z toho výpočtu té základní části. Jak to vidíte vy? No, on je zdaněný vícenásobně. Je potřeba si uvědomit, že tady posledních, já nevím, od té Klauskové zlodějiny, která vyprala peníze zejména Bakalově mafii, což má, jmenovalo se to reforma veřejných financí, to byl krycí název, tady fungovala takzvaná superhrubá mzda.
A superhrubá mzda znamenala, že jste si zdanil daní z příjmů i pojistné na sociální zabezpečení, neboli tu sociální daň. To znamená, vy de facto ten v tom důchodu dostáváte z velké části, protože tam poslední 10 let to platilo, tak dostáváte víceméně zpátky svoje již jednou zdaněné peníze, takže by to bylo opakované zdanění. Ano. Faktem je, že v Německu je třeba vyměřená daň na důchod vyšší než 754 euro a plus ten Němec si z tohoto sociální a zdravotní pojištění musí platit dál, byť již není výdělečně činný, zatímco tady se stává tím plácem pojištění u dětí a důchodců a těchto z těch osob, tak se stává stát. To znamená, nějakým způsobem máme to trošičku výhodnější, nicméně pochopitelně ty částky proti Německu jsou diametrálně odlišné a nižší. A víceméně podle současných zákonů také důchod podléhá dani, a to je důchod, který je vyšší než 583 tisíc, vypočítává se to z minimální mzdy, a důchod, který je vyšší než 36 násobek minimální mzdy, tak všechno, co je nad to, podléhá dani podle paragrafu 10 zákona o dani z příjmu, to znamená, neplatíte z toho sociální dávku, ale odvádíte z toho příjmovku. Jestliže Stanjura chce zdanit 4 tisíce důchodcům po tom současném nárůstu, tak řadu důchodců tím pravděpodobně učiní jaksi bezdomovci nebo je zabije, protože nebudou mít prostě na to, aby měli doma teplo, což bude asi jejich základ. Na druhou stranu pan Stanjura evidentně chce nějakým způsobem vyplácet jakési dávky na energetickou drahotu a tím se celý systém zacykluje naprosto nesmyslně. Ono by stačilo skutečně tu cenu energií udržet na rozumné výši, to znamená chovat se normálně, a potom by pochopitelně celá tato šaškárna nemusela být. Je potřeba si uvědomit, že jakmile pan Stanjura bude chtít něco vyplatit, tak na to musí něco někde vybrat. Ať už to bude zvýšení daně z přidané hodnoty, zvýšení spotřebních daní, zavedení nových daní, nějakých výpalných nebo něco podobného, zvýšení daně z příjmu, nebo právě zdanění těch důchodců. A pochopitelně ten výběr daní něco stojí, to znamená, vybraná 100 koruna ještě není ta 100 koruna, kterou můžu rozdělit. Ten přerozdělovací proces a zase něco stojí, to znamená, ty peníze se v tom systému ztrácí. A k tomu příjemci té dávky, který navíc ještě nemusí mít spravedlivý klíč a tu dávku může dostat ten, kdo si ji nezasluhuje nebo kdo ji vůbec nepotřebuje, tak se dostává samozřejmě ta částka značně snížená. Takže skutečně jako jediný normální systém je opustit to přerozdělovací extrémně levičácké snažení, které samozřejmě k této extrémně levičácké vládě patří. Neříkám levicové, to by nechci levicové politiky urážet, tohle je extrémně levičácké. Tak opustit to a skutečně tady třeba nastartovat znovu energetický trh, který díky eurochuntě, těm bruselským zločincům nějakým způsobem byl suspendován před nějakými 20 lety. Od té doby nefunguje, to znamená, jestliže někdo říká, že na burze stojí elektřina v současné době dneska asi 10 korun kWh a plyn stojí asi 5 korun kWh, tak samozřejmě ty ceny jsou umělé, deformované, vůbec nic neříkají o trhu, o nabídce, poptávce, o možnostech výroby a podobné věci. Jsou tam zakalkulované raketýring, výpalné, to znamená oteplovačské náboženství kysličníku uhličitého, které generuje tu zlodějinu s takzvanými emisními povolenkami, kde tuna kysličníku uhličitého stojí asi 2200 korun v současné době vypuštění. Jsou tam zakalkulované spotřební daně na nejrůznější energie, které se samozřejmě vybírají, a jsou tam zakalkulovaná administrativní rozhodnutí, která úmyslně ničí ekonomiku, viz německé zavírání uhelných a jaderných elektráren. To znamená, ten trh tady není. Ve chvíli, kdyby měl fungovat trh, to znamená, je poptávka po elektřině, někdo se najde, postaví elektrárnu, na něco dohodne se, nikdo ho nemůže, jestli si doveze plyn z Ruska, nebo jestli si doveze plyn z Ameriky, nebo jestli si doveze uhlí z Austrálie, je to jeho problém, je to jeho biznis, tu elektřinu začne vyrábět, dá ji na trh a s tou cenou se něco stane. Tak kdyby tady existoval trh, tak samozřejmě máme energii za cenu výrobních nákladů a přiměřeného zisku. To znamená, ta elektřina by se tady pohybovala zhruba od 2
do 270 v korunách českých, ta silová část, to je ta možnost, za kolik se ta elektřina dá rozumně vyrábět a za kolik se dá tím, ten provozovatel té elektrárny bude mít nějaký rozumný zisk. Ale nebavíme se tady o nějakých 6 korunách za stropování s tím, že stát bude doplácet. No a celý ten systém těch dávek, toho zastropování, já se samozřejmě panu Stanjurovi nedivím, že se snaží vytloukat klín klínem a odepat kohokoliv, aby měl na ta zvěrstva, která se připravují, to takzvané zastropování elektřiny ve chvíli, kdy vám na burze stojí elektřina 10 korun a ono se kněží bude dávat lidem za 6, do toho mu hodí neopatrně vidle pan Síkela, který řekne, ale to bude jenom na část té energie, ano, to nebude na všechno, že jo? Ano. A tím samozřejmě pak do toho vstoupí Fialová hrůza a Fialová hrůza řekne, to bude na všechno, protože jsme to slíbili, že jo? Protože pochopitelně za týden je čekají ještě další kolo voleb a to, že to nebude na všechno, nám řekne, co bude zase neděle. Takže to je prostě panoptikum hrůzy a šílenství. Takže on, aby měl na to nějakým způsobem dělat ty zásahy do toho trhu, to znamená vyplácet nebo sanovat ty rozdíly mezi cenou, která je na burze, za kterou ty obchodníci budou chtít prodávat, protože říkám, ten trh byl tady suspendován a to byl ten hlavní jaksi díl suspendování trhu je eurochunta a otepovařské náboženství a to, že se to svádí na nějaký konflikt na Ukrajině, je sekundární. A tak samozřejmě potřebuje vydělávat prachy. Když si spočítáte, kolik ta legrace bude stát, připlula první loď s americkým plynem, a je skutečně americký, co jsem se podíval, ale plula jsem ze Spojených států sem, pochybuji, že tankovala ten plyn jinde, než jak si v Americe, když tankovala v Americe, tak asi použila americký plyn, přijal do Eemshavenu. A první informace, která protekla i mainstreamem, bylo, že ČEZ za 100 milionů kubíků zaplatil 5 miliard korun. Pak ta informace zmizela a od té doby se říká, že cena je neveřejná. A samozřejmě mezi energetiky ta informace běží dál. A když jenom škrtáte nuly a podělíte si to, tak zjistíte, že ten plyn do toho Eemshavenu přišel za 50 korun kubík, což je za 5 korun kilowatt hodina. A jestliže pan Fiala říká, že zastropuje cenu na 3 korunách a pan Síkela, že na část plynu zastropuje cenu na 3 korunách, tak se ptám, kdo doplatí ty 2 koruny do té kupní ceny toho skapalněného plynu a kdo doplatí ty 4 koruny, které bude ten plyn stát do té doby, než jak si dojde do toho vašeho kohoutku. No, doplatí to pravděpodobně daňový poplatník prostřednictvím nějaké státní šílenosti, ať už to bude další zadlužení, nebo to bude zvýšení nějakých daní a dodaní těch důchodců. Já si myslím, že jestli skutečně projde, že by důchodci měli platit další 4000 korun měsíčně nějakou daň, tak by bylo dobré to doprovodit nějakým zákonem o eutanázii, aby se nemuseli zbytečně trápit. To je jedna věc a další věc ještě. Odborníci potravinářští říkají, že vzhledem k tomu nedostatku energií a jejich šílené ceně, takže nelze vyloučit, že bude bída o potraviny. Protože zkrátka já jsem četl, že zavírají provozovny některé pekárny, protože už to nemůžou uplatit. Má zavírat provozovnu Madeta, protože tam jsem četl, že místo 18 milionů za rok na energie by zaplatili přes 130 milionů, no to nemůže vydržet žádná firma. Není reálné nebezpečí a opravdové riziko pro český národ, pro českého občana, pane Skalický, že za prvé nebudeme mít dostatek potravin a za druhé nemůže se stát, že opravdu bude stát rohlík 12 korun a chleba 120? No, to, že bude stát rohlík 12 korun a chleba 120, to se pravděpodobně stane. To jaksi přesto nepojede vlak, protože prostě ten pekař to levnějc neupeče. To znamená, ten pekař bude mít dvě možnosti. Buď se na to vykašlat a jít na pracák, anebo dát tam cenovku těch 120 nebo 12 korun a chtít za to zboží přesně tolik, protože on ten plyn bude muset zaplatit. Ve chvíli, kdy ho nezaplatí, tak mu ho vypnou.
tam celkem je to úplně jasný. Co je horší, bude zemědělská prvovýroba, ta se projeví tak během 1 až 2 let. Ty naše pole jsou vyčerpané, potřebují to, co z nich sebereme v rámci sklizně, to musí dostat zpátky. A samozřejmě nejdřív Eurochunta rozhodla, že nebudeme se bavit s Běloruskem, protože je tam zde Lukašenko, který ho chtěli zabít. Ano. Agenti CIA, že jo, který potom chytla FSB. A s tím, že teda se bude dovážet hnojiva, aby se doplnily ty posyční látky, dusík, draslík, fosfor a tak dále do půdy, že budeme dovážet Rusko. No a pak samozřejmě se udělala ta šaráda s Ukrajinou, a takže tím pádem nejde dovážet ani z Ruska. A my ta hnojiva nemáme, to znamená, pravděpodobně jsme konečně po mnoha letech vyřešili problém s nedostatkem potravin v Indii, která nyní ta ruská a běloruská hnojiva ve velkém odebírá a zúrodňuje svoji půdu. Čína je tradičním odběratelem, takže tam také hlad nebude. No ale samozřejmě já si myslím, že řada lidí v České republice zhubne a doskoku jim rozhodně nebude právě z důvodu toho, že nám vypadne zemědělská prvovýroba. Je potřeba připomenout, že tenhle je proces, který má setrvačnost minimálně v tom jednom ročním období v té sklizni, to znamená, když zapomeneme, v uvozovkách zapomeneme, jeden rok pohnojit, tak to, že se ta hnojiva najednou prostě někde objeví, že nám někdo dodá, neznamená, že se ta úroda dožene během 14 dnů, ale bude se muset opět na ta pole samozřejmě ty příslušné látky jak si vysypat, rozprostřít a bude se muset zase zasít a počkat. To znamená, tak jak to má setrvačnost nyní a nyní těch potravin máme ještě stále dost, tak potom i ta bída bude mít tu svoji setrvačnost a nebude to řešit hned. Jo, to je potřeba si uvědomit s tím, že pochopitelně opět Eurochunta vede jaksi kampaň za zničení naší civilizace, naší Evropy. Jsou to pouze loutky globálního organizovaného zločinu. Nikdo nečekává, že Lejnová je nějaká myslitelka nebo že něco vymýšlí. Je to jenom kašpar. Takže pochopitelně se vede třeba kampaň za snížení chovu skotu. Chov skotu samozřejmě produkuje velmi důležitou jaksi masu hnojiva pro opětnou fertilizaci polí. Takže i toto bude chybět, i ten objem těch živin, samozřejmě nejen ta vlastní chemie, že jo, ty umělá hnojiva, ale i to hnojivo přírodní bude nějakým způsobem chybět. Takže lze očekávat, že ta Evropa si rozhodně, co se týče potravin, vyskakovat nebude a bude závislá na dovozu z Jižní Ameriky, potažmo teda samozřejmě, jestli to politicky zkousne, tak z Ruské federace. Uvidíme, každopádně se netěšíme. Netěšíme. Budeme, pane Skalický, máme bezmála 20. hodinu, to znamená čas na přestávku. Po přestávce zůstaňte prosím připojeni, jako obvykle. Rozhodně, ano. Po přestávce si budeme povídat dál. Máme ještě, ještě mám další otázky. No a vy, vážení přátelé, můžete už teď psát na pana Skalického dotazy vaše, na telefon 731 720 756 do studia Beta a od 8:45 potom i volat do vysílání přímo. Takže pane Skalický, já vám děkuju za první hodinu velmi výživného povídání, no a budu se těšit 8:45 opět naslyšenou. Já děkuji a těším se. Je po přestávce a já volám pana Jana Skalického. Pane Skalický, slyšíme se? Ano, slyšíme se, pane redaktore, ještě jednou dobrý večer vám i posluchačům. Taky vám přeji dobrý večer a podíváme se, kolik máme tady dotazů. Moc jich tady není, takže vážení, využijte toho. A já se teda zeptám ještě na jednu věc, která by nám mohla, pane Skalický, hrozit jako občanům české země. A to je nárůst v podstatě nárůst trestných činností z těch různých zahraničních gangů, které se tady u nás etablují. Já už jsem dokonce četl o tom,
že se tady objevila čečenská mafie, že jsou tady ukrajinské gengy, že jsou tady i dokonce gengy, které jsou z Nigérie. Jak ta situace vypadá? Ono to zatím není tak strašné, ale množí se případy, kdy se to i už tady projevuje násilnými trestnými činy. Tak samozřejmě, je-li tady větší počet cizinců, tak samozřejmě mezi těmi cizinci bude kriminálně závadová osoba, to je věc pravděpodobnosti a víceméně tím pádem je to jistota. Tam jde o to spíš, pokud jde o ty Ukrajince, tam se spíš obávám o Ukrajince, než se bojím. Takže já jsem jenom vyjádřil právě obavu, že nám tady ten organizovaný zločin, který tady bude parazitovat na těch Ukrajincích, zbohatne a získá korupční potenciál a bude nějakým způsobem tady ovlivňovat dění do budoucna. To znamená, že asi bych neviděl jako oběť českého občana nyní, ale samozřejmě do budoucna tady může vzniknout poměrně bohatá nebezpečná struktura právě tím parazitováním na těch Ukrajincích. Pokud jde o ten nigerijskou nebo čečenskou mafii, čečenská mafie je samozřejmě obecně považována za velmi nebezpečnou, je tam navíc islámský prvek, ale nedomnívám se, že tady bude působit ve velkém. A co se týče nigerijské mafie, ta má poměrně velkou nevýhodu v tom, že toho Nigerijce jste schopni identifikovat. To znamená, on samozřejmě se bude představovat jako třeba občan Spojených států nebo něco podobného, ale většinou samozřejmě ta nebezpečnost nebude vysoká. Tam bude o nějaké bankovní podvody, o podvody s kradenými kreditními kartami nebo něco podobného, ale ve chvíli, kdyby to měl dojít tady k fyzickému kontaktu českého občana a toho nigerijského podvodníka, tak samozřejmě tam už jen ten odlišný vzhled toho nigerijského občana vám samozřejmě napoví a bude vás nějakým způsobem varovat. No tak oni tady ty Nigerijci vesele obchodují na Václaváku s drogami. To samozřejmě, a tukám to policie nějakým způsobem o tom ví, policie to registruje, jsou na ní závislí drogově, jaksi drogoví konzumenti, ale nedomnívám se, že to zasahuje jaksi do té společnosti zákona dbalé, takhle bych to definoval. Zákona dbalá společnost nějakým způsobem s tím do styku moc nepřichází. Taky jsem se chtěl zeptat, jestli nebude narůstat právě kvůli té energetické v podstatě nedostupnosti za chvilku, tak jestli nebude na útoky soukromého a státního majetku. Mám teďka na mysli, že už se tady objevily případy, už jsem takový případ tady jednou četl, že lidé vlezli takový ti vykukové do lesa, začali tam normálně si kácet stromy, aby měli na zimu, až přijde pořádná zima, čím topit. Teďka je tady spousta soukromých vlastníků lesa, kteří nemají vůbec možnost hlídat si ten svůj majetek a nebude se tohleto zvyšovat. Já si pamatuju, že za první války od mý babičky a dědy, tak za první, spíš od babičky, tak za té první války oni chodili do lesa na topení, protože byla bída veliká také, a oni ho tam tuď honili ty fosti. Tak nebude tohleto nebezpečí teďka narůstat na tom cizím majetku, myslím, dřevním a v lesech a na polích? Tak jako samozřejmě, že lesní a polní pych neuvěřitelně narostou. Současná legislativa umožňuje každému, aby v lese sbíral klest. Klestem se rozumí všechno to, co je na zemi a má menší průměr jak 7 cm. Takže to je právo každého občana si to nějakým způsobem nazbírat. Pochopitelně ve chvíli, kdy půjde tlustý do tenkýho, tak si dokážu představit lesní rvačku o to, kdo tu větev si odnose domů. Pochopitelně bude řada občanů, kteří si budou chtít ten zákon nějakým způsobem přiohnout podle své potřeby. To znamená, že nebudou respektovat to, že to musí být na zemi, budou se snažit něco uříznout, budou se snažit třeba skácet souš. Ta souš má smysl, protože se dá topit hned, zatímco živý strom samozřejmě musíte 2 roky počkat. A že ty krádeže samozřejmě budou. V současné době už jako případy krádeží jsou za to odsouzení, lidi jsou ve výkonu trestu. Tam to víceméně spíš byl biznis, to znamená, oni to dříví kradli proto, aby jej prodávali dál. Pochopitelně
jestliže ty krádeže narůstou, tak jaksi nenaroste objem jakoby jednotlivého skutku, ten poklesne, protože to bude dříví pro vlastní potřebu, nikoliv na biznis, na prodej, ale pochopitelně naroste četnost. Četnost, ano, ano. Takže kdo má les, tak pochopitelně by buď ho měl si mít možnost hlídat, a nebo bude muset nějakým způsobem ho prostě prodat někomu, kdo si ho ohlídá. Pochopitelně existují kamerové systémy, které nějakým způsobem technicky umožní dozor nad tím majetkem, to zase dřív nebylo, teďka je to poměrně laciný, prostě dáte malinký fotovoltaický panel, schováte to někam do větví a kamerku a prostě jste schopen nějakým způsobem si kontrolovat, co se s tím majetkem děje. Ve chvíli, kdy asi před 2 lety byla krize slámová, tak se zemědělci naučili si hlídat majetek tak, že do balíku slámy dávali zařízení, které identifikovalo jeho polohu, to znamená opět někdo odcizil na poli balík slámy a ten zemědělec si vystopoval víceméně cestu toho balíku podle toho sledovacího zařízení, který opět cena velice klesla. To znamená, ty krádeže narostou, ty krádeže bude to takové klasické drbanství, ale samozřejmě ty prostředky technické na ochranu toho majetku následují, jde to ruku v ruce. To znamená, že zase to zkomplikuje život těm zlodějům a bude nějakým způsobem snadnější odholit. Tam je podstatné, jak se k tomu postaví stát. Jestli bude chránit jaksi majitele, nebo jestli bude chránit zloděje. To znamená, jak budou přísné postihy, jak se bude s těmi zloději nakládat, jestli budou stíháni, když budou opakovat tu trestnou činnost vazebně, což zákon samozřejmě umožňuje, nebo jestli je nechají pobíhat prostě a páchat trestnou činnost dál. To je víceméně o tom, že asi není potřeba měnit zákon, ale spíš jde o to, jak ten zákon bude vykládán v té dané době. Před časem se snažili, to bylo ještě za minulého ministra vnitra, tak se snažila vláda prosadit, protože to odešlo v minulém období, to prošlo parlamentem, prosadit ten novelu toho ústavního zákona na ochranu toho vlastního majetku i třeba zbraní. Já nevím, jak, myslím, že to zamítl Senát. Jak to je teďka v současné době s tím, když by se mi někdo... Je to pořád stejný, ta senátní novela víceméně, která měla jakoby zjednodušit obranu majetku, tak ta je samozřejmě naprosto bezvýznamná, co se týče praktické použitelnosti. Tak jsme stále závislí na paragrafech trestního zákona o krajní nouzi a nutné obraně, zejména teda o té nutné obraně. Takže podmínky jednoznačné útok musí trvat, musí pochopitelně nějakým způsobem hrozit buď nebezpečí teda tomu napadenému, nebo musí nějakým způsobem hrozit nějaká vážnější újma na tom majetku, a aby si mohl nějakým způsobem zasahovat. Není možný prostě kvůli košíku jablek někoho zastřelit, to je samozřejmě jasný. A zase ten zákon je, bych řekl, jako poměrně dobrý. Nemyslím si, že jaksi úplně nutná jeho novelizace, i když ta iniciativa a petice Můj dům, můj hrad, který víceméně by více rozvázal ruce obráncům ve chvíli, kdy jsou napadeni ve svém obyklí nebo v nějakém prostoru, kde se mohou cítit nebo mají cítit bezpečně, což je třeba pracoviště nebo něco podobného, ta by byla velice důležitá, aby jakákoliv obranná aktivita právě v tom prostoru, kde ten majitel se může cítit nebo má se cítit bezpečně, tak aby byla víceméně legitimní a legální a aby tam nebylo to ustanovení o obraně zjevně nepřiměřené, která potom přestává být tou nutnou obranou. Tak to by se samozřejmě hodilo. Ta iniciativa nějakým způsobem běží, každý může podepsat petici a žádat projednání v parlamentu. Co se projednával, nebo to, co navrhoval Senát, to bych řekl, že je spíš bezubé a celkem to nic o té obraně neříká, s tím, že to právo na život samozřejmě zakotveno v ústavě a nikdo není povinen se nechat zabít. Takže spíš to bude o tom, jak se to bude vykládat, jaké budou politické tlaky na soudy a jak soudy budou těmto politickým tlakům, ať už k tomu zpřísnění, nebo naopak k tomu rozvolnění a tím pádem zmaru té společnosti, zničení té společnosti, jak se soudy nechají ovlivnit.
Zažili jsme to třeba u té hospodářské trestné činnosti v těch na přelomu 80. 90. a v 90. letech, že se ty pohledy měnily, aniž by se změnil zákon, a třeba na trestný čin podvodu se měnil několikrát ten náhled soudů, co vlastně je podvod, byť ten trestní zákoník zůstával stejný, až potom se teda novelizoval, že se doplnily ty další druhy podvodů. Takže říkám, je to o tom, abychom my jako občané tlačili na politiky, aby prostě vždycky měl zelenou ten slušný občan, ten, kdo otec je ten majetek chrání a kdo k němu přišel poctivě, a naopak, aby ten problém měl ten útočník. Ale říkám, nemyslím si, že v současné době máme v České republice legislativní problém s nutnou obranou a s nějakým prostě jako s obranou proti zloději nebo proti násilníkovi. Pojďme se vrátit zase k tomu reálnému nebezpečí vzniku války. V Rusku nebo na Ukrajině ve třech oblastech proběhla referenda, kde ve všech třech oblastech to obyvatelé v těch referendech se chtěli přiřadit ke Ruské federaci, což samozřejmě Ukrajina ani Západ nepřijal, neakceptuje to, stejně jako neakceptoval už dřívější referendum na Krymu. Nicméně neobáváte se, protože ono to totiž podle mého názoru je podstatná změna. Jakmile to referendum proběhlo a Ruská federace začlení tyto území do své federace, tak v podstatě jakýkoliv útok na tyto oblasti může být chápán jako útok na suverénní stát. A já se obávám a ptám se, zdali by to nemohlo vyeskalovat k otevřenému vyhlášení války. Protože v případě, kdyby se vyhlásila válka, no tak je celkem jasné, kam naši vojáci na kterou stranu půjdou bojovat, a vzhledem k tomu, jako máme armádu, tak by sloužila ta armáda jako kanonenfutter. A ministryně obrany už, stejně jako to říkal dřív ten herec, co si hrál na ministra obrany, Stropnický, takže se už uvažuje o zkušební mobilizaci. No, tam jde o to, že válka by vypukla mezi, nebo válka reálně je mezi Ukrajinou jako jaksi loutkovým státem a Ruskou federací. Reálná válka je mezi jaksi těmi loutkovodiči Ameriky a Západu a Ruskou federací, ale samozřejmě ta zástupná válka je mezi Ukrajinou a Ruskou federací a reálně existuje. A to, že Rusko mobilizuje, znamená, že ta válka se eskaluje do dalšího levelu. Pokud jde o ty čtyři oblasti, je to Doněcká lidová republika, Luhanská lidová republika, to byly ty oblasti, které byly víceméně z části nezávislé od roku 2014. A potom jde o část záporožské oblasti, ale jenom část, to znamená po břeh řeky a o chersonskou oblast. Tak tam ty referenda víceméně dopadla až překvapivě dobře pro přijetí do svazku Ruské federace. A pravděpodobně ten výsledek toho hlasování byl ovlivněn tím, že ti lidé potřebují už mít klid. Že si myslí, že ve chvíli, kdy se stanou Ruskem, oni jsou Rusové, ale občané Ukrajiny. Ano. Nebo od roku 2014 občané Doněcké nebo Luhanské lidové republiky, ale samozřejmě ve chvíli, kdy se stanou občany Ruské federace, takže budou mít klid a bude mír. A to pravděpodobně se obrazilo na výsledku toho hlasování, proto ta Ruská federace má jaksi takový zájem o to, aby byli občany, nebo ty lidi. A pochopitelně se ta jejich touha nenaplní, protože ta válka bude pokračovat, ten loutkový režim na Ukrajině samozřejmě nebude mít povoleno a nedostane jaksi do notiček, že má uzavřít mír, byť i třeba ten pan prezident Trump, ex-prezident Trump, si se o ten mír hlásí, že by ho rád sjednával. Takže tam to povolení nebude. Otázka je samozřejmě, jak ti lidé to vezmou. Nedomnívám se, že ty boje, které tam budou probíhat dál, protože ani celá Doněcká oblast není ještě
pod kontrolou vojsk Ruské federace, tak, že by vedla k nějakému, k nějaké katastrofě typu toho globálního konfliktu nebo použití jaderných zbraní. K tomu tam zřejmě nedojde, já skutečně velmi se obávám odpovědi, ruské odpovědi na teroristickou akci na proti plynovodům a následné reakce Spojených států na tu ruskou odpověď. To si myslím, že asi nejnebezpečnější záležitost v současné době. Co se týče té ukrajinské války, tam dojde skutečně k eskalaci. Rusové si konečně uvědomí, že tu operaci od začátku zbabrali, podcenili, přesně tak, jak jsme říkali v prosinci, lednu, jak to říkal skutečný expert Martin Kohler, já si na experta nehraju, že ta válka je neproveditelná, tak víceméně tak, jak to Rusové rozehráli, tak se to ukázalo, že tak je skutečně neproveditelná. Nelze vést gentlemanskou válku, kde prostě chráníme infrastrukturu, chráníme lidi, snažíme se, aby nikdo neumíral, tak ono nakonec jich uprostě těch lidí víc, než kdyby to udělali tak, jak řečí normální agresa Američani, že první, co udělají, že rozbombardují infrastrukturu, aby se tam nikdo nic nedostal, aby se tam nehlo ani stédlo, a pak tam teprve vlítnou, že jo. Tak to přesně Rusové udělali přesně opačně a zjistili, že ta americká strategie agresí je pochopitelně funkční, zatímco toto nefunguje. Už jsme minule mluvili o generálu Besedovi, který nevím, zda už byl popraven nebo nebyl popraven, který zjevně stojí za selháním ruské zpravodajské služby a jeho další kolegové. Takže kam? Rusové teprve teďka nějakým způsobem chápou, že doteďka to bylo babráctví a tak, jak řekl Putin, my jsme ještě nezačali, no tak teď teprve začínají, ale domnívám se, že to bude konvenční konflikt mezi Ukrajinou, který si vyžádá oběti ze strany Rusů. Rusové samozřejmě nejsou žádní lidumilové a mají velké problémy s vlastními ztrátami politické na vlastním území, to znamená, oni ty nejhorší boje nechávají svádět občany toho Doněcka, toho Luhanska, které mají daleko větší ztráty než ruská armáda. A pochopitelně budou dále rekrutovat občany z té záporožské a chersonské oblasti, tak aby si oni de facto to svoje vymanění se ze svazku Ukrajiny nějakým způsobem tou krví zasloužili z toho ruského pohledu. Ale říkám, tam spíš vidím riziko pro nás v tom, že skutečně nebude možné dále v rámci těchto proxy války provozovat třeba plynovody, ropovody, takže budeme odříznuti, ale bude to stále konvenční konflikt a nezapomeňme, že ta Ruská federace a Ukrajina budou spolu sousedit dál, ať ty hranice Ukrajiny budou jakékoliv, a nedokážu si představit, že by Ruská federace použila nějaké extrémní zbraně, ať už, já nevím, jaderné nebo jakékoliv jiné této ničivosti vůči státu, se kterým bude sdílet hranici po dobu těch existence těch států. Jo? To samozřejmě si mohlo dovolit, to si mohlo dovolit Amerika vůči Japonsku, který je na druhém části země kvůli, kdy samozřejmě ty Japonce, ty Američani můžou nenávidět, jak chtějí a celkem vohouby jde, protože nemusí tu hranici hlídat a nikdo se jim za tom stýk celkem nemůže. Navíc Japonce v Americe každý pozná. Takže tohle se si Rusové dovolit nemohou. Jde mi na další otázku. Určitě jste sledoval volby v Itálii, pane Skalický, a vyhrála tam Giorgia Meloni, o které se tady u nás na Mainstreamu píše, že to je postfašistická strana, že má fašistickou minulost a napojení na Mussoliniho, já nevím, co ještě. Podle mého názoru jde o klasickou konzervativní pravici. Bylo také vidět, že ona to vyhrála velice masivně, protože odmítla nabídku premiéra Draghiho, aby šla do vlády, tak jako to neodmítl Salvini, což se objevilo projevilo na jeho velmi špatném volebním výsledku, že měl 9%. Tak jak vy vidíte další směřování Itálie? Musíme mít to již na paměti. Já jsem si to neověřoval, ale nemám důvod nevěřit Monice Piloni, která se tou politikou v Itálii zabývá velmi intenzivně, která tvrdí, že i Giorgia Meloni je členkou Aspen Institutu. A to mě totiž bliká takový světýlko. No,
já se domnívám, že k razantní změně ty dojde. Každý, kdo se zabývá trošku Itálií, tak pamatuje premiéra Alde Moura, který víceméně směřoval k razantní změně v italské politice a operaci Gladio, což byla operace italských fašistů, skutečných italských fašistů v kooperaci s americkou spravodajskou službou, a to skončilo zavražděním Alda Moura. Takže já si myslím, že paní Meloni určitě nechce Alda Moura následovat, to znamená, já očekávám posun v Itálii k normální politice, ale s tím, že samozřejmě stále tam zůstanou americké okupační základny, stále Itálie bude sloužit jako jakási nepotopitelná letadlová loď pro americkou armádu, že jo? To tam bude fungovat dál, ale třeba dojde k nějaké revizi, co se týče těch přijímání nebo spíš nepřijímání ilegálních migrantů. Ano, ona je silně protimigrační, ano. Přesně tak, jo, to znamená, že dojde to k nějakému pozitivnímu posunu. Je možné, že dojde samozřejmě ke setu s euro, která nějakým způsobem bude tlačit na přijímání těch migrantů, a dojde ke zneužití ze strany Eurochunty, dojde ke zneužití toho obrovského italského předlužení, to znamená, dojde k nějakému ekonomickému tlaku na Itálii, ale opravdu neočekávám, že za této situace dojde k nějakému významnému posunu italské politiky směrem k nezávislosti Itálie. To v žádném případě ne. A to, že samozřejmě kejvá paní Meloni po Aspenu, to je důkazem toho, že prostě si ji někdo vybral, někdo ji k něčemu vedl, samozřejmě ona nemusí mít závazek, že bude spolupracovat, ona tam mohla být vybrána, ona tam může tvořit nějaké roští, to nelze vyloučit, ale samozřejmě ten příklad Alda Moura, který byl skutečně jako, nebo se snažil být nezávislý, tak já si myslím, že pro ní bude varování. Mm-hmm. Jak to má vlastně, jaký statut má teďka Itálie vůči Spojeným státům? Spojené státy dodnes v podstatě legálně okupují Německo. Protože tam, pokud se nepletu, nebyla zatím podepsaná žádná mírová smlouva, takže oni jsou tam legálně jako okupační jednotky. Mají jednu z největších leteckých základen Američané taky v Itálii. Jak na tom je statutárně Spojené státy s Itálií, co se týče těch mezivládních smluv? Já si myslím, že prostě Američani řekli, my tady chceme být a oni tam jsou, je to Aviano, že zejména. Ano. Jo, to byla přesně ta ostuda, jak americký pilot se choval jako darebák a sundal lanovku. Ano, pamatuju. Nic moc se nestalo, že jo. Ano. Takže prostě Itálie je okupovaná země, ať se to někomu líbí nebo nelíbí. Ve chvíli, kdy prostě Aldo Moro chtěl nějakým způsobem dělat nezávislou politiku, třeba se dohodnout s italskými komunisty na nějaké cestě prostě kamsi, že jo, podle vůle voličů, no tak samozřejmě měl smůlu a zemřel. Takže já jsem byl označen, že jsem skeptik a já nevím, co ještě, když jsem řekl, že jsem nezdílel tak ohromnou radost, jako někteří naši posluchači, ale i politici. Já jsem říkal právě, že nevím, jak bude směřovat Itálie, nicméně jsem doporučoval, abychom si počkali. Já jsem přesvědčen o tom, že se změní protimigrační politika a že se Matteo Salvini vrátí na post ministra vnitra, který to bude na triku. Nicméně, co se týče těch okupačních jednotek Ameriky, tak říkáte, že se tam naprosto nic nezmění, stejně jako v Německu. Přesně tak, takže jako říká mi, já nemyslím si, že je potřeba být skeptik, to se stalo v Itálii, jaksi obrovský vítězství zdravýho rozumu, ale nelze to přeceňovat a tam rozhodně to není o tom, že Itálie vystoupí v rámci nějakých eurostruktur a řekne, vykašlete se na ruský sankce, takzvaný, který ničí Evropu a pojďme prostě obchodovat normálně, jedeme dál prostě, tak ne, to samozřejmě nikdo očekávat nemůže. Přesně tak, oni očekávali, že půjde Itálie teďka pod
Giorgio Meloni směrem Viktora Orbána, ale ona už prohlásila ještě v volební kampani, že nemá, pokud zvítězí, a jako zvítězila, takže nemá v úmyslu opouštět ani eurozónu, ani struktury Evropské unie, ani struktury NATO. Jediné... Ano? Přesně tak říkám. Přesně tak, jak přesně to řekl. Jediné, čím se velmi vyhranila, to je právě přijímání těch migrantů s tím, že se tam bude muset udělat pořádek, protože Itálie se pod nima prohýbá, co si budeme povídat, a chovají se tam především na tom jihu, se chovají ti migranti velmi špatně. Takže... Tam je ta návaznost na Libii, že jo? To znamená, oni měli dohody v minulosti s Kadáfím, ano. Samozřejmě nechal globální organizovaný zločin zavraždit právě proto, aby mohl ničit Evropu. To byl zase cílený krok, to destabilizace Libie. A teď pochopitelně ten proud nelegálních migrantů směřuje do Itálie, především z Libie. Především ano, z Libie. Další záležitost, ještě máme nějakou minutu, která by mě zajímala. Já se sem hodlám pozvat zase do vysílání pana Štefana Harabína, protože ono se to totiž mele pěkně na Slovensku. Určitě to sledujete. A tam už se zvedl odpor, že někteří poslanci vládních stran přecházejí do opozice, protože se jim nelíbí čaputizace Slovenska. Ano, já tomu říkám marazmus čaputismu. Marazmus čaputismu. Myslíte si, že to tam směřuje k předčasným volbám? To závisí na hlasování Slovenské rady. Domnívám se, že ano, protože pochopitelně poslanci, kteří přejdou včas, tak mají šanci na znovuzvolení, zatímco poslanci, kteří jaksi budou tenhle maraz, co tam je, bránit do posledního dechu, no tak samozřejmě jako politici pravděpodobně skončí. Takže je v zájmu těch poslanců, kteří chtějí být znovu zvoleni, aby včas řekli, že s tímto nechtějí být spojováni. Ale říkám, je otázka, kdo se tam ujme moci, jestli to bude opět Robert Fico, nebo jestli to bude někdo jiný. No všechno vypadá na Fica. Přesně tak. No, otázka je samozřejmě, tam je snaha zase de facto to kriminální podsvětí má pod sebou policii, která se ho nějakým způsobem snaží kriminalizovat, snaží se kriminalizovat celé ta struktury Smeru a té slovenské sociální demokracie. Uvidíme, co se jim podaří, co se jim nepodaří, a zase nalejme si čistého vína, ani ten Fico nedělá všechno dobře a pochopitelně něco z těch obvinění, která jsou na něj vznášena, tak má nějaký reálný základ. No, to nikdo není svatý. Ano. Otázka je samozřejmě, jak z toho ten Fico vyjde, jestli bude prostě dál přijatelný, ale pochopitelně, ať byl Fico, jaký chtěl, tak je tisíckrát přijatelnější než to panoptikum, který je ten teďka, že jo? Který si tam dosadil Soros, nebo respektive Soros, to my zosobňujeme. Globální mafii, ty zločince zosobňujeme jménem Soros. Jo? Ano. To je celá struktura, kde ten Soros je loutkou, která prostě byla vybrána, aby tvořila ten spotřební materiál a byla těm lidem představována. My jsme se o tom bavili, ale jinak je to skutečně, je to pouze struktura globální organizovaného zločinu, která si tyhle loutkové vlády vybírá. Tak v podstatě já tuto globální zločinnou skupinu, já ji přirovnávám k těm nejvýznamnějším bankerským dynastiím. Protože ti ovládají všechno. Ti ovládají 98%. Ano, to je Rockefellerové, Rothschildové, Morganové, Warburgové. To jsou tyhle ty... Takhle, ona už 60 rodin, které vládnou Americe, to je knížka, kterou napsal nějaký americký novinář a vydala se někdy v roce 1934. A doobčas tady vyšla v překladu česky někdy v roce 1946 nebo nějaké období. Dá se občas sehnat antikvariátu a bohužel řada z toho, co tam před těmi 70 lety ten novinář napsal, tak prostě dál platí, akorát se ty generace obměnily, jsou tam ty lidi mladší, jsou to děti těch popisovaných zločinců, ale prostě funguje to dál stejně. Jinak já jsem o tom tady i četl, jsem to tady v rádiu, knížku Robina de Ruytera, 13 satanských bankéřských dynastií, kde právě tyto praktiky, a on se od té doby, co to vydal, a já to teda nemám tištěné, mám to někde schované v elektronické podobě, tak ten člověk se musí od té doby skrývat. No jistě. Protože mu jde o život, že? Přesně tak, to je samozřejmě zveřejnit, jak se něco na globální organizovaný zločin, je to prostě
stále je to zločin a stále má praktiky organizovaného zločinu. To samé jako pořád je platná fatva na Salmana Raždýho, který byl nedávno těžce zraněn, ani nevím, jak to s ním dopadlo, protože jsem to už potom nikdy nečetl. Myslel jsem, že žije. No žije, ale... Ale takhle je to starý pán a samozřejmě, protože je to starý pán, tak každý takový to může být definitivní pro něj. No ano, přesně tak, přesně tak. Nemáte obavy, že řekl to asi takhle. Je tady novinářka Romancevová, mladá holka, je to dcera zřejmě toho Romancova, z toho Rusa, který je teď jako každý utečenec, nenávidí svoji bývalou vlast. A jeho žena, ta je taky někde v nějaké té, napojená na nějaké téhle struktury, tak ta udělala seznam lidí, poslala to právě tomu mohamedánskému ústředí, intifádě, kde vyjmenovala největší nebezpečí pro islám tady v České republice. A tak se ptám, jestli náhodou tito lidé, kteří jsou tam zařazeni i s fotografiemi a z místa bydliště, tak jestli jim někdy v budoucnu nehrozí něco takového jako tomu Salmanu Raždýmu. Takhle, tam bylo o to, že aby ten muslim měl patřičnou motivaci toho člověka tak musí vyštěná ten rozsudek a fatva. A ta musí být vyštěná předepsaným způsobem tím muslimským duchovním. Mm. To znamená, že s prominutím nějaká nezisková není ta, která by mohla o tom v rámci toho islámského systému rozhodovat. To vím. Navíc je to ženská, kterou víceméně je potřeba si uvědomit, že islámu jaksi je ženská jaksi jinde než v naší společnosti. Ano, ano, na úrovni psa. Tak, to znamená, že víceméně domnívám se, že toto je od ní samozřejmě maximálně jaksi sprostý, maximálně agresivní, že víceméně skutečně se snaží tuto společnost poškodit. Pochopitelně pravděpodobně k tomu měla nějaký rozkaz od nějaké zpravodajské služby, aby toto učinila, aby tuto společnost rozbila, poškodila, aby tady vznikla nějaká nenávist, ale nedomnívám se, že to je ten jaksi, impuls k tomu, aby ten člověk byl zavražděn muslimským vrahem, který si půjde jaksi pro tu blaženost v tom posmrtném životě, že spáchal to, co spáchat měl. Protože to nebylo, na rozdíl od toho Raždýho, kde došlo k tomu vyřešení toho rozsudku tím předepsaným způsobem, že prostě tohle to pro ty muslimy má víceméně asi význam jako kdákání slepice na dvoře. No já se ptám, protože jsem tam i s fotografií a adresou byl zařazen taky. Tu. Aha. No a víceméně podal se trestní oznámení. Nepodal, to je taková slepička, ta holka. Jo. Ale jako já si myslím, že tady... On už je to delší, pane Skalický, on už tohle je delší dobu, to už je tak 2-3 roky zpátky, co tohle udělala. Já si myslím, že jako jestli to, asi by to chtělo zvážit, prostě je, jako tohle to opravdu nejde podněcovat k nenávisti. Jo? To znamená, že jestliže někdo podněcuje nenávisti, i když to jaksi momentálně třeba nespůsobí vaši újmu nebo nespůsobí to vaši smrt, nikdo prostě nedostaví se ten muslimský vrah, tak bylo by potřeba asi nastavit pravidla v této společnosti, to znamená nějakým způsobem prostě minimálně nějakou žalobu na ochranu osobnosti nebo něco podobného. Tak ona mimochodem tam zařadila i prezidenta Miloše Zemana jako nepřítele muslimů. No tak takhle, upřímně řečeno, ve chvíli, kdy tam jde o tu nenávist mezi Židy a muslimy, a protože prezident Miloš Zeman se jaksi sadí mezi přátelé Židů, no, tak samozřejmě automaticky z toho vybíhá jako nepřítel muslimů. No, ano, ano, ano. Tam je potřeba si jako volit jednoznačně. A já upřímně řečeno nevím, jestli ta holčina přijala islám, a jestli se podle něj chová, to znamená, jestli je jaksi byta manželem nebo něco podobného, jak podle islámského. Nevím.
mluvíme. Jo. Nevím, nevím. To nic, pane Skalický, i přes ty problémy s tím Skypem, nevím, buď to byl já se strašně omlouvám, nevím, co se stalo a je to tam, je to možný, že to je nějaký technický nedostatek, je možná, že to je nějaká zlá vůle, opravdu nevím, ale poradili jsme se s tím telefonem. Já, když tak příště musíme být připravený, aby i posluchači mohli volat, že budou telefony dva. No, tady to nejde, tady je jenom jeden telefon, který je možný napojit na vysílání. Kdyby posluchač do nějakého jiného telefonu vám řekl otázku... Já nechci dávat soukromý číslo. Ne, jiný telefon, jiný v Kauflandu koupený. Jo, takhle. To budeme muset asi koupit takový výražný telefon. Proto vysílání přesně mít takovou prostě pojistku pro tyto takové případy. Případy ano. Ano, je to dobrý nápad. Budeme se muset kvůli tomu, budeme se na tyto případy muset zajistit. Jednu bedničku. Strašně se omlouvám vám i posluchačům za tu nepříjemnost. Já taky se omlouvám, je to, ale říkám, už mi tady psali lidi, že normálně do vysílání to jde v pohodě. Takže, pane Skalický, díky, že jste si v tento sváteční den, který pro mě osobně sváteční moc není, tak, že jste si na nás udělal čas. No a přeji vám, ať se vám ve vaše práci daří a hlavně, aby se vám dařilo zdravotně dobře. Dávejte na sebe pozor, protože teďka na podzim je hodně úrazů, když si lidi zazimovávají různé stavby. Takže všechno nejlepší a zase se po nějakém čase ozvu a udělám si takové povídání, ano? Tak vám taky hodně zdraví a samozřejmě hodně zdraví a úspěchů i posluchačům. Těm samozřejmě taky. Takže děkuju a krásný zbytek večera. Dobrou noc. Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem Janem Skalickým. Bohužel nemohlo dojít na vaše otázky právě proto, že... Ale to je dobrý nápad, ještě pořídím jeden telefon. A nevím, my si během zítřejšího dne oskoušíme skypové spojení, protože zítra v 19 by tady měl být kandidát na prezidenta SPD pan Jaroslav Vašta. A když SPD ohlásilo jeho kandidaturu, tak se zvedla ohromná vlna nevůle určitých lidí a tak bych si s panem Vaštou chtěl povídat o tom, co vlastně má za sebou, jaký je to typ člověka a proč svolil na kandidaturu za SPD na prezidenta republiky. Takže to je kandidát SPD. No a potom příští týden bych rád, pokud to vyjde, podobný pořad udělal s Josefem Skálou, kdyby tam byly podobně kladené otázky. Ode mne to je také všechno. Já vám přeji krásný zbytek večera, potom dobrou noc a ze studia Beta se s vámi loučím.